touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka, u dalšího hashtag NDRT, nebyli u nejlepšího diváckého replay týdne. A dneska se podíváme na jednu hodně zajímavou hru. Dopředu hodím disclaimer, ať se nám tady zas pak v YouTube komentářích nevyrojí nějaký roj nespokojenců. Tahle ta bitva bude bot.mm a dotyčnej, to znamená Štipix, mi tu bitvu poslal záměrně s tím, že to je bot.mm, ale jde o to, že to je skoro 10 000 damage. Samozřejmě, pokud by mi někdo do téhle série poslal třeba 7-8 tisíc z bot matchmakingu, tak velmi pravděpodobně tu bitvu nevydám, protože prostě nafarmit 8k v bot.mm není nic zas tak jako šílenýho. Ale nafarmit opravdu 9700 nebo 800 je i v tom bot.mm, si myslím, hodně zajímavý. A právě proto se podíváme na tady tu bitvu. Je to teda od Štěpixe nebo Štěpa 2.6 in-game na Black Goldwillu s 907. 907 je dle mýho skromného názoru jeden z nejlepších tanků na farmení do bot.mm. Vysvětlím proč. 907 má po peči 9.1 OP přesnost a ten střelný prach, který vám zrychluje náboje. To znamená, že vy nemusíte vozit supercharge, aby vaše náboje byly opravdu rychlý a můžete boostit aim time. Plus ještě máte tu super přesnost, která vám dává, nebo která vám de facto garantuje, že v podstatě jakákoliv rána, kterou vystřelíte, tak budete schopný probít, proměnit. K tomu má 907, pokud se nepletu, 60 km za hodinu maximálku, možná 65. Je velmi fakt pohyblivá 907. Pohyblivostně je ten stroj srovnatelný s Leopardem. A já jsem ten stroj označil sám včera na streamu, když jsem ho hrál takovým ruským Leopardem. Samozřejmě máte o dost lepší armor, ačkoliv armor té 907 není nějak moc úplně skvělý, já to jenom pauznu. Podíváme se v rychlosti na ten armor. Věž dokáže bouncenout, pokud nemáte kolem třeba 300 mm pene. Kopulky jdou trefit, takže na to je třeba si dávat pozor. Tady to probijete. Pokud máte třeba heavinu, která má 330-340 hity, tak už tady není takový problém. Vana, velký weak spot. Vrchní plát je takový oblouček, dokáže celkem dost bouncovat, když se uhlujete. Zároveň, jsem tady najel free kameru na nějaký kámen. Zároveň je vidět, že tady je spaced armor. To znamená, že boky jsou schopný bouncovat podobně jako třeba T22. Ne tak efektivně, ale máte spaced armor na boku a pomáhá vám to s brawlingem. Takže takový ruský Leopard, který traduje trošku pohyblivosti a trošku DPMka za o něco lepší armor. Jinak je to fakt si myslím jedno z těch třeba nevím, kolik je desítkových medek, třeba 20, nebo něco takového. Já bych třeba 907 zařadil někam do top 5. Upřímně, fakt je 907 úplně skvělý stroj. Tak, Štěpa tady zatím má teprve 11 damage, klasická bot.mm hra, to znamená, jeden tank někam jolnul, ale jinak jsou v podstatě full hub na druhé straně mapy. V čem je právě dobrá ta 907? Protože vy máte pohyblivost, která vám dovoluje rotovat po mapě a dojíždět si pro ten damage a dělo, který vám dovoluje fakt velmi, velmi spolehlivě proměňovat vaše rány. Já teďka, možná to víte, vy co chodíte na streamy, mám teďka z memu jeden nový účet, který jsem měl dřív na ruském serveru, ale potom co se stalo s ruským serverem, tak jsem je transferoval do EU a z memu tam mám 113 a teďka jsem tam grindil event na Lisko. A třeba ta 113 v tom bot.mm právě velmi trpí na to, že nemá tu obratnost, abyste se mohli rozhodnout, že a tam na druhé straně je full HP tank, dojedu si pro něj. Což právě z 907 jde. A vidíte, jak tady Štěpix má jako tu farmu naservírovanou až pod nosem. Teďka samozřejmě velice agresivní play a řekl bych, že i dost chyba. Protože najel vlastně na open, kde na ně mohly ty dva tanky z města. Tam byla ta Waffle a pokud se nepletu, tak ta E5.
Dostal teda ránu jenom od jednoho z nich, no a tady samozřejmě stovka, hlavně že má attachment, ale nemá ani kamufláž, takže Blue Shark Hero fakt jako free damage. A rozumím, že to možná někdo bude v komentářích brblat, že jakože tady koukáme na bot-mom bitvu, ale je to třeba jako celkem satisfying za mě, jako poslední dobou tady byly pouze hry z normálního matchmakingu. Myslím si, že takováhle specialitka jednou za čas neuškodí. No takže Štěpa se tady sfarmil tu stovku, 5100 damage, padl tam jeden blind nebo zápal, takže tady to ukazuje 5100, ale z toho ukazovala 5300. No a my nekončíme s farmou. Teďka bych možná zapl super přesnost, Štěpa pořád střílí APčka, ta 7.5, když se takhle natočí ještě bokem, tak samozřejmě není problém. A to je přesně ono, to je prostě taková, tohle je prostě dream bitva, tohle je dream farma. Podobná farma, jako já jsem měl v době, kdy můj účet, teďka už main XFFIS, nebyl ještě Jarísek a měl jsem tam bot mml. Tak moje nejlepší bitva na tom určitě byla s M60 9600 taky v bot.mm. A to byla úplně podobná farma, prostě jsem jenom klikal na tlačítko, nikdo se mě nevšímal. V tomhle tom je ten bot.mm dobrý v tom, že pokud prostě jste hráč, který má v týře nahráno už moc, tak je to takový fajn odreagování a takový jako vtipný celkem. No takže Štěpa tady je aktuálně 1v3. Proti Wafli, S75 a E5. Už mu teda dochází APčka, takže tadyhle já bejt jim, tak bych už střílel Hčka na tu Wafli a dával bych si opravdu záležet na těch ranách, protože už má jenom 16 hitů. Hity nemají takovou alfu a mohlo by se tam stát, že by třeba nedej bože mu došly náboje, což by byla samozřejmě šílená škoda. Tak E5 na dvě rány, Štěpa to prostě zahraje na jistotu, to znamená nechá se trefit a pokusí se zabít tu E5-ku. Bohužel, tohle je přesně ten problém těch hitů. Ta nedostatečná alfa, on si nerolnul tu E5-ku, rolnul si jenom za 260. Naštěstí mu vyšel reload, protože 907 má velmi dobrý DPM, bavíme se, pokud se neplatí, o nějakých 3500 DPM, což je skvělý. Takže mu vyšel reload na tu E5-ku a zbývá teda proti tý 7.5 a Wafli. Takže 7.5 se objevuje tady. Celkem agresivně opět, trošku carelessly, najel na ten open, kde dostal od tý Wafle a tady samozřejmě přišel obrovský štěstí. Ta S7.5 absolutně nezvládla tu ránu a nezvládla zamířit. Takže nabíjí. Tadyhle je velká výhoda tý 907, že přece jenom má nějaký turret armor. Takže pofarmená S75, 8785 damage a zbývá Wafle, která má něco kolem tisícovky. Wafle samozřejmě misuje, teďka nemůžem střílet, protože hiten ani hečka neprochází přes překážky. Takže si Štěpix tady musí najít nějakou jasnou pozičku a zapíná super přesnost a začíná rozebírat tu Wafle, takže jedna rána. Zkoušel bych asi ty Hčka, na druhou stranu Štěpix asi si to chce prostě pojistit, nechce dát nějaký zbytečné Hčko za stovku do děla. Ačkoliv pokud ta Wafle nemá vložku, tak těch 414 by si už tím Hčkem pravděpodobně rolnul. Ale Štěpix si to chce zřejmě zahrát na jistotku, takže tadyhle ještě rána Hčkem. Já doufám, že tady nebude regovat Fadinovku, zabít tu Wafli, která mu to dala klasicky úplně zadarmo a na tom damage counteru je nějakých 9700, což je jako úplně insane číslo a ta farma hlavně byla jako, na tom se ani nebudeme jako bavit, ale ruku na srdce, kdo z nás by nechtěl takovouhle hru? Já bych třeba takovouhle hru jako klidně bral a klidně i v tom bot.mm. V dnešní době už všichni ví, co je bot.mm zač, i na to, nebo i přes fakt, že tato bitva byla v bot matchmakingu, tak ten výsledek je naprosto insane. Takže byl to M-ko válečník, High Caliber, Redly Walters a Koloban, takže krásná sbírka medailí, velmi sick zárobek, myslím si, že protože má všechny medaile, které vydělávají kredity, to znamená tadyhle ty válečník a tyhle ty tři. A bylo tam, prosím pěkně, přes 2000 base expů, bylo tam skoro 2100 base expů, 9700 a 5 kilů, celkem insane hra, Štěpix tady tu bitu achievenul krátce před koncem svýho bot matchmakingu.
Takže se mu ve statech teďka bude krásně výjímat tady ta hra. Což je určitě příjemný. Takže tak, já děkuju Štěpixovi za tady tu bitvu, vám děkuju za sledování a pokud byste i vy měli nějakou opravdu dobrou bitvu, samozřejmě nemusí být s botmem, preferuju not bot matchmaking bitvy. Kdybyste měli nějakou opravdu luxusní hru, vysoký damage nebo luxusní carry, pošlete vaše replaye do růmky hashtag replaye na mém Discordu, odkaz nalazete v popisu. Pošlete nám replay, když bude dostatečně dobrý, podíváme se tedy na něj společně příští týden. Tak jo, děkuji, že jste koukali, děkuji ještě jednou Štěpixovi za submit tady tý, řekněme, kulervoucí brutální farmy. Jak je to asi největší farma, kterou jsem kdy viděl tady v té sérii. A takže to myslím samo o sobě o něčem vypovídá. Tak jo, mějte se moc pěkně, děkuji za sledování a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.